you're afraid to go out at night. The Batman. It's simple. We kill the Batman. Kavusi nebnem? Si Pupansa? Nipuna Circula? Oh, say, can you see by the dawn's early light what so proudly we hailed at the twilight's last gleaming? Ahoj, já jsem Steve a nesnáším nic, co je kulaté. Miluju svůj krumpáč. Existuje pouze jediný krém, kterému důvěřujete již 100 let. A jehož láskyplná péče vás provází celým životem. Nivea. 100 let výjimečné péče pro celý život. To by bylo v rámci tohoto videa vše. Pokud se vám líbilo, nezapomeňte hodit nějaký ten palec nahoru. A vidíme se buď u dalšího videa z Hearthstoneu, nebo recenze nějaké mobilní hry. Ahojte!